Je 24. prosince, časně ráno. Někdo ještě spí a někdo se chystá na zápas roku. Dneska je totiž derby, Gusano, Strašnice. My máme jasno. Three is a magic number. Yes, it is. Tohle derby má mnoholetou tradici a velikou vážnost. Dalo by se říct, že je to takovej souboj o krále Prahy 10. Proto je důležitý nic nepocenit. Důležitý je dobrý spodní prádlo a hlavně střelky, pořádný kopačky. Ty totiž budou soupeřům Pětra Cítě. The tripod ought to make a table stand. It takes three wheels to make a vehicle called a tricycle. Every triangle has three corners, every triangle has three sides, no more, no less. You don't have to guess. When it's three, you can see it's a magic number. A man and a woman had a little baby. Yes, it is. Tak. Outfit je dokonalý. Fazona naladěná. Jdem na ně. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30. Now the multiples of 3 come up 3 times in each set of 10. In the first 10, you get 3, 6, 9, and in the teens 10, it's 12, 15, and 18. And in the 20s, you get a 21, 24, 27, and it comes out even on 30, yeah. Now multiply backwards from 3 times 10. 3 times 10 is 30. 3 times 9 is 27. 3 times 8 is 24. 3 times 7 is 21. 3 times 6 is 18. 3 times 5 is 15. 3 times 4 is 12, and 3 times 3 is 9, 3 times 2 is 6, and 3 times 1 is 3, of course. Now dig the pattern once more. 3, 3, 6, 9, 12, 12, 15, 18, 21, 21, 24, 27, 30, yeah. 30. Now multiply from 10 backwards. Historie sahá daleko. Tuším, že nějakých 7-8 let, kdy jsme se jako parta scházeli na štědrý den, když pozdravím, aby jsme změřili síly kamarádsky. Pak se to zvrtlo. Pak se to zvrtlo. Kopali jsme se jako Strašnice, posilovali, zmrdi. Já když si na to vzpomenu, jak přišli prostě s dobrýma hráčema, a najednou si prostě mysleli, že ovládnou Prahu. Je mi smutno. Dnes tím sérii 3 vítězných zápasů přerušíme. Já jsem o tom přesvědčený. Pokopem je zmrty. Pokopem. Budou plakat pod stromečkem se svýma rodinama. Skurvíme jim ty Vánoce. Hajzlu. Dneska vyhráme. To je všechno, co bych chtěl. Všechno. Dnešní derby vidím jasný vítězství Strašnic. Jako poslední 3 roky. Připravoval jsem se dobře, začala příprava už sobotu, sežral jsem půl kila vinný klobásy a do 2 hodin jsem se posral, poblil, takže jsem prostě freshovej, nespal jsem do dneška skoro nic, protože jsem fakt sral a blil. Takže myslím si, že vyhrajem, mám dobrý přihrávky, připravený nějaký parádičky a budu si muset teda odběnout možná v půli zase na hajzl, takže druhá půle bude slabší z mý strany, ale první půlka bude našlápla, jsem připravený. Strašnice. Musíme vyhrát, já jsem tady ještě nevyhrál, 2 roky nebo 3, šílený, že vyhráme. Vždycky završovice, vždycky vítězně, ta představa, že by to vyhrály Strašnice, to je prostě pro mě skurvený štědrej den, takže i po dnešku to bude vždycky završovice a vždycky vítězně. Ty vole, Kapíno, to je podvod, vole, hned na začátku, přesně tak, ty vole, já jsem to říkal. Za Strašnice. Přesně za Strašnice, vánoční turnaj, a ono to začíná, tak jako to skončilo. Ale kdybych to Kapínovi neříkal. Kdybych chtěl charakterizovat své spoluhráče, jak se tady tak koukám, tak je tady Duršlok Anťák, Zblázne s bráchou, to je dobrý, ty jsou dozadu. Ligisti Vobořka s Matějem, tam to vypadá dobře, já bych jim měl hrát asi rozehrávku a kluci by to měli zakončovat. Ne, jako drží se to tak po 3 body. Dokasy,
asi bez kasařů a Bláha Lukáš Liška, který tady bude dávat takovou, jakoby, takovou tu pružinu mezi tím, mezi těma řadama. Jo, tak pojď, pojďme na to. Letošek byl zase těžký, spousta srandovních gólů, spousta tvrdých soubojů, dneska to dnes Čenda, ty jsi měl asi taky trošku žílu, když jsi nám smetl Matěje. Skvělý, vyhráli jsme, už mě o 3 góly, večeře nám bude chutnat, bylo hezký Vánoce. Tak, čekal jsem, že vyhráme, myslel jsem, že vyhráme větším rozdílem, ale ve finále to asi bylo takové spravedlivé. Byl tam jeden moment, kdy za sebou 8-9 pro nás Kucí Vršovický měli k dobru 2 rohy. A tam jsem se trošku obával, že kdyby byl třetí, proměnili pokutový kop, tak to mohlo být zajímavý. Ale myslel jsem, takhle, shodli jsme se tady, že když nám takovou dobot a zabrali jsme, tak jste na nás dneska absolutně neměli. Mit Gusáno, po 6. Otázku. Nebude otázka. Chlapci, řekněte závěrem něco k tomu dnešnímu zápasu. Jsme sníst dres, Gorane. Musíme ho sníst. Musíme ho sníst. Příště. Nebude to přeslazený. Bude to hodně slaný. A kyselý.